Čau lidi, vítejte u našeho videa. Toto video bude raketka malá, ale my jsme se snažili ho úplně co nejvíc zapíchnout, aby ta raketka nevylítla. Můžeš, Míro? Ti pomůžu. Nic moc, ale nevylítlo to. Tak já se s vámi loučím a dejte like, po případě odběr. Budu za odběr moc rád a čau.